Jo. Jo. Tak jo. Počkej, dneska je 15. Jo. Takže to znamená, že dneska je Admin Abuse Day. Jo! Jdeme se kouknout, co tady máme všechno za updaty. Takže Stylo Brainot. Hezky. Kámo jo. Svak Soda Secret. Kámo, tak toto vypadá dobře. Já potřebuju OG, jo. There's Forest. Ten deal is hard. Takže ho budeme zachráňovat, nebo co? Čeština vlastně. Můžeš... OK. Jo, pomůžu. A ještě si přečteme česky toto. Dělej. Aha, takže toto bude extrémně dobrý. Stylo Brainot, kámo. A jdeme se i nakouknout na Grow Garden, moje srdce. Kovování. Zneužívání admin a tu začne zhruba o hodinu. Čo? Tak toto bude extrémně moc. Toto si zahrál na 100% upsat. A ještě Plants vs. Brainot. Rostlinná spíš. OK. Tady máme kytečka. Čau kytečku. Přidejte se k nám. OK, ty kráso. A už je 8 hodin. A první začne 11. Co? Tak já si dám budík a jdeme. A počkej. Takže 19, 20. OK, bro. OK, a já jdu pozatím spát. Já jdu spát.